Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Chcem sa vám pochváliť. V rakúskej reštaurácii Kúsok za hranicami, kam chodím aspoň raz týždenne, si ma obľúbil šéf-kuchár. Na jeho občasnú otázku, či mi chutilo, som našiel ten správny výraz. Hovorím, natürlich. Samozrejme. Jedného dňa mi ponúkol, že mi v sobotu spraví jedlo, o ktorom je presvedčený, že mi bude veľmi chutiť. V sobotu ma rakúsky šéf-kuchár už čakal. Sprísahanecky na mňa žmúrkol a o chvíľu mi na stole pristal tanier so sľubovanou lahvotkou. Bola to porcia dvoch zlatistých vyprážaných valcov, varené zemiaky a miešaný šalát. Vôňa chrumkavo nebeská. Niečo čerstvo vysmažené, ako keby niekto zošúľal šníclu. Spokojný šéf-kuchár stal obďaleč a sledoval ma. Milujem, keď sú tí veľkí chlapi v bielom v pohode. Býva to málo kedy, ale potom je to až slonia slasť. Odkrojil som si, vložil som do úst a popálil som si jazyk aj pod nebie. Moje chuťové bunky pracovali naplno a hlásili, že nevedia. Mal som medzi zubami horúcu huspeninu dobre upečeného obrovského morského slimáka. Pred napätým šéf-kuchárom som zahral blažený výraz a s odvihnutým obočím som mu hlásil, že je to prekvapujúco mňam. Nebol by som uhádol, čím si ma úctil, ale slovenská čašnička mi z boku pošepkala. Pán Filan, vyprážané telacie nožičky robí šéf iba pre vzácnych hostí. Páni, tak telacie nožičky. To by mala byť vyhlásená lahôdka. Môj kamarát Láďa Poštulka, český kulinársky guru, o nich píše. Príprava telacích nožičiek je náročná. Vyžaduje si 2 dni práce. Nožičky treba uvariť a zbaviť kosti. Mäso zlisovať medzi dvoma doskami a nechať v chlade tak dlho, až stuhne. Na druhý deň sa telacie nožičky obalia v klasickom trojobale a na rozpalenom oleji sa prudko vypražia. Guru Poštulka upozorňuje, že tí, ktorí jedia vypražané telacie nožičky prvý raz, môžu mať pocit, že tá lahôdka obsahuje málo mesa. To mesko je bielorúžové, zrôsovatele, podobné tomu, aké získate po uvarení bravčového rýpačika. Vraj tmavého mesa je na nožičkách naozaj veľmi málo, dodáva Láďa Poštulka a má svetú pravdu. Viete, pod tým chutným kráľovským plášťom toho vysmaženého sa chveje horúci žabí sliz. Mne málo kedy niečo nechutí. Ale toto bol ten prípad. Aj som chcel byť šťastný, ale chuťové poháriky a centrum slasti v mozgu neoklameš. Porcia vyprážaných telacích nožičiek bola veľká aj pre troch. Čím boli tie nožičky vychladnutejšie, tým viac sa mi lepili na zuby a rástli mi v ústach. Mal som od prvej horúcej porcie na podnebi niečo ako rebra malého radiátora a bol som prejedený. K tomu som sa musel na silu usmievať a žmurkaním šéf-kuchárovi prejavovať nadšenie a vďaku. O cene nehovorím. Ako sa hovorí, čo nás nezabije, to nás aspoň prizabije. Len to prosím vás, nepovedzte tomu milému šéf-kuchárovi. Už by mi potom neuvaril svoju chýrnu roládu ani telací pajšl. Ale nemusíte mu ani hovoriť, že som bol nadšený. Mohol by tú poctu zopakovať a to by som už neprežil. Dobrú chuť. V našej familii bolo jedlo náboženstvo. Muži radi dobre jedli a ženy vynikajúco a ochotne varili. Kuchyňa bol stred toho malého sveta, kde sa nikdy nejedlo málo, rýchlo a o samote. Boli sme veľká rodina s mnohými priateľmi, ktorí boli pozývaní k stolu ako príbuzní. Takže na obed sedávalo okolo stola minimálne 6, ale najčastejšie 12 ľudí. Moji starí rodičia viedli veľkú domácnosť. V komore viseli suché salámy, šunka, pulty, slaniny. Police boli až po plafón plné zavaraných uhoriek, kompotov a čalamát. Každý deň sa varila veľká chutná polievka. Predjedlo bolo neuveriteľné a hlavné jedlo úžasné. V kuchyni sa zvrtala moja stará mama, jej sestra a vždy ešte dáka žena, ktorá bola u nás na návšteve. Hydinou a vajíčkami nás zásobovala nadnény.
Naše dievčatá, stará mama a jej sestry boli veľké paradnice. Aj v kuchyni nosili chutné zásterky a na hlave šatky, takže vyzerali ako z reklamy. Občas uvažujem, či sa dostalo mojej starej mame dosť vďaky za to, aká bola a ako varila, ako sa o nás starala. Či o tom existuje tam hore v nebi dáky zápis a či sa to vôbec registruje, že dáka žena bola taká fantastická. Až nedávno mi to napadlo, samozrejme. To nemôže byť náhoda, že posledných 30 rokov života žila moja stará mama na Rajskej ulici. V detstve som si nedokázal predstaviť, že môžu variť aj muži. V našej rodine to bolo niečo nemysliteľné. A dodnes to celkom nechápem. Keby som ja vlastnil reštauráciu, varili by v nej iba staré mamy. Tie by získavali michelinské hviezdy ako nič. Možno v tom je to tajomstvo, že michelinskými hviezdami sa odmenuje skutočnosť, že niektorí muži po nadľudskom úsilí varia takmer tak dobre ako ženy. Vyzývam na súboj všetkých šéfkuchárov, nech vyberú troch najlepších a ja poprosím jednu tetušku z Komárna, jednu z Mikuláša a tretiu z Prešova a pozvem vás na obed alebo na večeru. V ponuke bude zdravá studená ovocná polievka, spotené obilie s redukciou z kozích bobkov, rybacie prúžky na pare a polosurové medailonky s trávou, a proti ním babkina fazulovica, bravčový perkelt a tatarčené pyrohy. Vy sami si vyberiete, čo vám viac chutí. Ináč, kuchári bývajú nároční na obdiv. U môjho talianského kamaráta Mirka Berettiniho jeho majstri po uvarení vychádzajú z kuchyne a prijmajú obdiv a uznanie plnými dúškami. Myslím si, že najväčší majster chutí je môj kamarát Jaro Mišura z Piešťan. Lenže uňho neprejde kvalifikáciou hosť ktokoľvek. Keď mi minule prihrial perkelt s ostriežou, tak som ho chválil po každom súste a na konci som naň zložil ódu. Jaro si ma premeral a povedal prekvapene: tak čo, Borieno, nechutilo ti? Akože nechutilo, veď som ho vychválil do neba. No, keď tu bol Ivan Mládek, tak ten nad tým ostriežikom rúčal od nadšenia. Neboj sa, Jaro, na budúce zaručím aj ja. Za to ti ručím, lebo ty si to zaslúžiš. Pesničku som vybral od Ivana Mládka podľa názvu. Volá sa Jedz, po česky Jez. Ale je o niečom inom. Nezaškodí. Ivan Mládek, Jez. Yes, yes, yes. Ako celkom malého ma naši občas zobrali do hotela Carlton a tam som prvý raz videl veľkého bruchatého muža, oblečeného v bielom, na hlave mal vysokú čiapku so záhybmi a v ruke varechu. Jedna z mojich tiet mi vysvetlila, že to je šéfkuchár a ja som jej neveril. Myslel som si, že to je kostým, aký mával Dedo Mráz alebo legendárny Schöne Náci. Najviac ma zaujala a mýlila tá nádherná ozdoba hlavy. Kuchárska čiapka je biela, vysoká, so zošitými záhybmi, ktorých môže byť až 100. Čím viac záhybov, tým kvalifikovanejší šéfkuchár. Počet záhybov v minulosti symbolizoval, koľko spôsobov prípravy jedal z vajec kuchár ovládal. Pod kuchárskú čiapku sa vojde veľa legend. Vraj v Asýrii, v severnej Mezopotámii, v období rokov 1170 a 612 pred Kristom, bolo bežné, že nepriatelia alebo nedočkaví dediči panovníkov odstránili otraveným jedlom. Preto boli osobní kuchári kráľov vyberaní veľmi starostlivo. Oddaní kuchári boli takí vzácni, že smeli nosiť čiapku v tvare kráľovskej koruny, aj keď platenú a bez drahých kameňov. Zlatú konštrukciu kráľovskej koruny symbolicky nahradili práve zošité záhyby, ktoré sa neskôr začali rôznymi látkami vytvrdzovať. V priebehu storočí boli tvar a výška kuchárskej čiapky v mnohých krajinách rozdielne. Od plochých baretových tvarov, ktoré používali Francúzi, cez stredne vysoké talianské so záhybmi, až po vysoké čiapky nemeckých majstrov. V 18. storočí nosili francúzski kuchári čiapky rôznych farieb. Každá farba zodpovedala postaveniu kuchára na pracovisku.
Osobný kuchár francúzskeho diplomata Talleyrana, pán Boucher, začiatkom 19. storočia presadil používanie bielej kuchárskej čiapky ako štandardnej farby z hygienických dôvodov. V Nemecku bola v mode kuchárska čiapka v tvare napoleonského klobúka so zdobnými strapcami. Marie Antoine Carême bol okrem iného známy aj tým, že nosil vysokú naškrobenú kuchárskú čiapku, ktorá bola z vnútornej strany vystužená výplňou z tvrdého papiera. V jednom zo svojich mnohých diel opisuje správny odev kuchára a samozrejme aj správne nosenie kuchárskej čiapky, ktorá môže byť vystužená kartonovou rolkou. Práve Carême je autor dnešného všeobecne používaného dizajnu kuchárskej čiapky, ktorá sa po francúzsky volá toque blanche. Ľudia ako keby sa pretikali v tom, kto si posadí na hlavu niečo nápadnejšie, bláznivejšie, absurdnejšie, nepohodlnejšie a šokujúcejšie. Pol metra vysoké cylindre, obrovské ovocím a kvetmi ozdobené dámske klobúky na konských pretekoch. Taká čiapka so šiltom vie byť šarmantná, revolučná, športová, rekreačná aj armádna. Ale tá kuchárska čiapka, to je symbol čistoty, pohody a mieru. Keď ešte robil Peter Novotný v televízii Markíza program Chuťovky, pozval ma ako svojho hostia, aby som niečo uvaril. Peter bol môj blízky kamarát, bol som ochotný preňho robiť všetko na svete, okrem varenia. Na všetkých kanáloch, vo všetkých televíziách herci, speváci, moderátori a politici naháňajú popularitu, varia a žartujú až do bezvedomia. Vznikol z toho nový žáner, kde herci predstierajú, že sú kuchári a kuchári predstierajú, že sú herci. Ja nikdy verejne nevarím a variť nebudem. Keď ma Peter pozval už tretí raz, vedel som, že nebudem môcť iba tak odmietnúť. A tak som mu ponúkol niečo, čo by som ešte na obrazovke psychicky ústal. Navrhol som, že spoločne uvaríme nemocničné menu. V štúdiu budeme mať na sebe staré stokrát vypraté a neožehlené modré nemocničné plášte. Namiesto opasku budeme opásaní skrúteným obväzom. Pod plášťom budeme mať pyžamové nohavice a sandále na boso. A v chuťovkách uvaríme jedno nemocničné menu. Nemusel som dlho vymýšľať, lebo nedávno som bol s chrbtom pár dní v špitali a tak som si iba spomenul na svoj posledný obed. Na jedálnom lístku bola napísaná zeleninová polievka a falošná sviečková. Recept na nemocničnú zeleninovú polievku je jednoduchý. Liter vody, 2 krúžky mrkvy, múka, 2 rezance a 10 deka soli. Nechápem, prečo sa kuchárky vtedy tak rozkokošili a do tej zeleninovej polievky mi márnotratne utopili 3 rezance. Buď som mal protekciu, alebo boli prilepené na dne hrnca a varením sa uvoľnili. Hlavné jedlo, falošná sviečková na smotane. Na zapáchajúcom tanieri mi priniesli 3 rozmočené knedle, sivohnedú kašu, v ktorej boli ponorené mazľavé kúsky niečoho neidentifikovateľného. Ponúknem vám recept na nemocničnú falošnú sviečkovú. Vyberiete z mrazáku knedľu a necháte ju roztopiť na márne kúsky. Namiesto smotany použijete pomletú vyvarenú zeleninu z polievky, mrkvu a zeler. Namiesto hovädzieho mesa kúsky sojovej hmoty. Podávate vychladnuté na mokrých plechových tanieroch. Odporúča sa to jesť zajedenou zohnutou alumíniovou lyžicou. Mám aj iné recepty. Na raňajky starý rožok a tupým nožom prekrojený tavený sír v umelohmotnom obale, roztretý po celom tanieri, rozsýpajúcu sa suchú fašírku v červenej vode, na kašu rozvarené rezance s tvarohom rozrobeným vodou. Hnusné rozvarené cestové guľôčky nazývané slovenská rýža. Čaj uvarený pre celé oddelenie z jedného vrecuška a 4 vechťov. Ja viem, v nemocnici sa nedá variť ako doma, ale podľa mňa sú tie dôvody oveľa sofistikovanejšie. Kedysi dávno vyvárali v nemocnici na Bezručovej tak dobre, že pacienti priberali 5 kg týždenne. Po večeroch sa tam schádzali príbuzní a dojedali porcie. A tým slabším pacientom zjedli celú večeru. Tak to by nešlo. To by poprelo základný zmysel nášho zdravotníctva.
U nás sa nelieči, u nás sa uzdravuje. Hnusná nemocničná strava uzdravila viac pacientov ako všetci lekári a antibiotika dokopy. Nasledujúcu pesničku hrá skupina s gastronomickým názvom Horký, že slíže. Približne pred 300,000 rokmi už bol oheň pre ľudí spoľahlivý zdroj svetla a tepla. Varenie a pečenie otvorilo celkom nové možnosti. Potraviny, ktoré boli v surovom stave nejedle ako obilie, ryža a zemiaky, sa stali základom jedálneho lístka. Oheň nemenil iba chemické zloženie potravín. Menil aj ich biologické vlastnosti. Usmrtil baktérie, tvrdé na ohni zmeklo, mäkké dostalo vôňu, farbu, chrumkavosť a mňam, mňam. Pred ovládnutím ohňa sme trávili žúvaním orechov, listov a zdochlín 5 hodín denne. Uvarené a upečené potraviny sa dali spucovať za hodinku. Zrazu sme jedli oveľa pestrejšie, jednoduchšie a efektívnejšie. Vystačili sme si s kratšími črevami, menšími zubami a slabšími čelusťami. Na hlave sa uvoľnilo miesto pre väčší mozog a blahobytné líca. Skrásnili sme a získali sme trošku sebavedomia. Z prízemia potravinového rebríčka sme sa vďaka ohňu vyšvihli takmer na jeho vrchol. Oheň ponúkal mnoho spôsobov využitia, ale principiálne sa dajú rozdeliť na dva. Jeden mužský, na konci ktorého sú na celom svete vojenské sklady plné rakiet s atomovými hlavicami, a druhý ženský, ktorý priniesol teplo domova, horúci kúpeľ, pečené prasiatko a šulance s mákom. Ženy s pomocou ohňa stvorili všetko útulné, príjemné, chutné a nezdravé. Sivá hmota, ktorú máme v hlave, je plná šialených, ale aj dobrých a užitočných nápadov. Mali sme v mozgu uložený softvér, vďaka ktorému sme sa od hmyzu, mršín a surového mesa prepracovali až k sviečkovej nasmotane, pečenému zajačikovi s krevetami, k perkeltu a brinzovým haluškám. Bola to dlhá cesta, ale stála za to. História jedla je nekonečný zástup šikovných, usilovných a schopných mužov a žien. Tí najlepší majú tak veľa lásky, trpezlivosti, odvahy a fantázie, že nám otvorili brány kulinárskeho raja. Dnes je môjim hosťom veľmi šťavnatý muž, ktorý je v kuchyniach celého sveta varený, pečený. Hosťom v štúdiu je šéfkuchár Jaroslav Žídek. Som rád, že sme sa konečne stretli. Ja ďakujem za pozvání a přeju všem príjemný deň. Vy ste jeden z najpopulárnejších šéfkuchárov na Slovensku. Ste svetobežník, manažer, veľký sympaťak. Pokúste sa mi vysvetliť, aká je funkcia šéfkuchára v kuchyni. Je to dirigent, generál, kapitán? No, dirigent, generál i kapitán. Páči sa mi, že všetci v tom prostredí vás oslovujú Jardo. Výborne to znie, tak jarne. Kde to vzniklo? Jardo nezní tak jarne, ale Jaro. To zní jarne, protože slovenský Jardo je pro ně, jakože pro všechny jednodušší říkat Jaro. Ty starší mi říkají Jaro, ale ty mladší mi musí říkat šef. Páči sa mi, že ste veľký, silný chlap a ste taký mrštný, veľmi ste pohyblivý. Nebyl jsem vždycky takový velký, to přišlo s jídlem všechno a s nedostatkem pohybu, ale mrštnej, protože celý život jste na takovém, dá se říct, zmenšeném prostoru a musíte dělat strašně moc pohybu, tak já jsem takový pingpongový hráč vlastně. Co máte nové v kuchyni? Ježiš, o víkendu bylo teď zdol, jsem docela unavený, ale v kuchyni je furt něco novýho. To je takový organismus, který žije, dejchá, dennodenně se mění, protože v podstatě nic není skoro pořád stejný, tak se všem musí pracovat trošku jinak, takže každý den je něco novýho. Hodně lidí, tak jakože, ono, jak bych to vysvětlil, roztahaná robota přes celý den, ono se to nezdá, ale prostě jich si už jakože uklidíte, říká, teď mám půl hodiny pauzu, jdu se najíst nebo něco a přijde jeden host a zase jeden host a zase jeden host, tak vlastně celý ten den se nezastavíte a jedete furt. Jaký je rozdíl mezi kuchárom a šéfkuchárom? V platu. Ten šéfkuchař prostě musí být ten, aj ten dirigent, aj ten kapitán, kuchař musí být, aby se stal šéfkuchařem, velký srdcář a musí být dost trpělivý, než se vlastně na tu pozici toho šéfkuchaře dostane, aby se na ní dostal v tom okamžiku, kdy na to skutečně má být šéfkuchař, protože pokud není dirigent, kapitán a generál, tak ještě nemůže být šéfkuchař. Kto je druhý najdůležitější v kuchyni?
Samozřejmě každý jeden člověk v té kuchyni je velmi důležitý, ale dost se zapomíná třeba na umývače, protože bez umývače nejsou čistý ty kastrole a nedá se vařit, takže i umývač je velmi důležitý. Jaké oblečení vyžadujete od svého personálu? No, uniformu. Já jsem ještě takovej ten staromilec. Nemám rád, když se vaří v tričku a v kožený zástěře, nebo tak, já nevím, jestli je to takový moderní, jestli to vyrábí, ale já mám rád prostě bílý rondon zástěru a čepici. Od dětstva to obdivujem, ale viděl jsem, že některý noví kuchary mají černé oblečení. Já říkám, je to prostě móda a jednou jeden kuchař řekl, že na černým není vidět špína, tak asi. Ale ne, asi je to móda. Když dáte na černý mouku, tak je stejně špinavý, takže asi to je móda. Čítal jsem někde, že na té vaší krásné čiapke je tolko záhybou, kolko ten kuchař dokáže urobiť z vajíčok jedal. Co je tam těch záhybů, muselo by fakt dost, ale... Maximum je vraj 100. To jsem nikdy nerátal, jste mě úplně zarazil, to by musím začít někdy rátat. Ale... Kolko vy máte záhybou? Já nemám žádnou, já čepici nenosím, protože já jsem plešatej. Ale takový ty vysoký kuchařský čepice jsou spíš na překážku, to je na parádu, když jsou nějaký slavnosti nebo tak. Jinak my nosíme takový baretky malý. Žiju v kuchyni škriatkově? No, když přijete ráno do práce, tak máte pocit, že tam je celá rodina těch škriatků. My nemáme škriatky v kuchyni, ale my říkáme, že máme Japonce v kuchyni. A já vždycky říkám, že kdo to udělal? Samo sa to. Vy jste výborný kuchár a světobežník. Kde všade jste varili? Já jsem měl to štěstí, že vlastně já jsem před revolucí jsem začínal u jednoho takového starého pana šéfkuchaře, velmi šikovného, pan Holeček, který mi naučil všechny ty. A jsem měl mistra velmi dobrýho, když se úplně do těch začátků dám. A ještě předtím jsem měl babičku, takže ty základy takový ty domácí kuchyně, ty omáčky, což je alfa omega vaření, si myslím, že už jsem měl v podstatě od mládí. No a pak jsem šel na vojnu, šel jsem z vojny. Když jsem byl na vojně, tak byla revoluce. Už tady jsem přišel z vojny, tak už tady byly zahraniční firmy, tak já jsem hnedka nastoupil k jedné švédské firmě, takže díky nim jsem byl ve Švédsku, v Dánsku, v Anglii, 2 roky jsem byl šéfkuchař ve Španělsku. Ale vždycky jsem pracoval pro tu švédskou firmu, to znamená, že vlastně jsem neskákal z místa na místo, ale byl jsem 9 roků u jedné firmy a díky té firmě jsem pracoval ve spoustě krajin na různých stážích a tak a nejdýl jsem byl v tom Španělsku šéfkuchař 2 roky. No. Můj kamarád Petr varil na Bajkalsko-Amurské magistrále v Rusku a hovorí, že to byla jeho nejlepší škola. To je to. Já jsem totiž původně jsem se učil pro jídelní a lůžkový vozy. Vlastně za doby socialismu to byla jedna z nejjednodušších možností, jak cestovat do zahraničí. Tak jsem potom šel, no jenomže když jsem dodělal školu, šel jsem z vojny a už jsem mohl jít na ten vlak konečně jezdit, tak už to nebylo potřeba, takže jsem šel jinou cestou. Ale to musel být super zážitek, no, vařit v takovém vlaku. Kedysi, keď som trávil život v kaviarniach a v reštauráciách, tak som vždy skončil v kuchyni, mal som kamarátov, kuchárov a veľmi rád som tam chodil, pretože tam bolo veselo, popíjalo sa, žartovalo. Pije sa ešte dnes? No, před pár lety, já vím, že ty kuchaři byli braní takový, jakože násoskové, jak se říká. Ale to se změnilo a nejen v povolání kuchařském, ale i v jiném, že dřív aj muráři se říkalo, že pijou a popeláři. Tomu se možná pije dál, ale už to není vidět, ale v těch profesionálních kuchyních se to absolutně neděje. Když se podívám zase do té historie, tak ten pan Holeček, ten skvělý šéf, tak vždycky ráno, když jsem byl mladý ucho, tak říká, že přines mi vaječňák. Tak jsem musel přinést žerum, udělat míchaný vajíčka, on to zapil mlíkem, tak si zaklepal břichem a říká tak a mám vaječňáček, můžeš jít makat. My jsme se stretli u vás v reštaurácii a já jsem byl trošku mimo hry, lebo tam byl so mnou můj syn Oliver a celý dialog prebiehal hlavně mezi vami a mojím synom a polovičke jsem nerozumel, samé odborné výrazy. Keď jsem se kedysi občas ocitol v kuchyni, tiež jsem nevedel, o čem se personál baví. Aký je váš profický žargon? Já bych řekl, že to jsou zkrácený slova, aby to rychleji ocejpalo. To znamená, když máte třeba gastronádobu, tak my tomu říkáme Gčko. Já nevím, třeba roštěná, tak to je roští a takový prostě zkrácený věci, aby to rychleji ocejpalo, že není čas, času málo. Ale jsou i nějaké výrazy lokálné, že keď přijdete do jiné kuchyně, tak vám nerozumejí? 100%. Každá kuchyně, respektive každý šéf kuchař má svůj žargon, který si autoritativně přenese do svého týmu nového. U nás máme takovou jednu specialitu a to já používám ještě z doby, jsem pracoval s těma švédskýma kuchařema, tak máme Marke a Marše.
A marké znamená, že to jídlo je nablokovaný, ale čeká se, lebo ten člověk má ještě předjedlo. A marše je, že to musí jít sebou. To znamená, že už se neříká, jako, že můžeme dělat ten steak, ale steak je marše. Takže to se tak sebou nosím a to se chudáci vždycky číšnice musí jako kuchaři naučit. To jde se mnou, no. Jaro Žitek a můj syn Oliver byli jak dva jelene. Jeden úplně mladučký a jeden statný jeleň a zasekli sa párohami a ja som medzi tým študoval jedálny lístok. Je ten jedálny lístok váš vývesný štít? Jedálny je to váš kuchársky názor? Já si myslím, že jídelní lístek je taková věc a vlastně odrazuje se v tom, nebo odráží se v tom ta osobnost toho šéfkuchaře. A kdyby si šéfkuchař každý schovával jídelní lístky za celý život, tak byste viděli, jak se vlastně vyvíjí jeho osobnost kuchařská. To je zaujímavé. I soukromá, protože já když si vzpomenu, jaký jsem dělal věci dřív, tak dneska bych už to nikdy nedělal. Například? Jsou různý kombinace, které prostě dneska mi přijdou už úplně šílený. A jak člověk stárne, tak už to zjednodušuje, hlavně jak se mění i ty trendy a jak se i trendy vracejí některý, stejně jako v módě. Tak si myslím, že skoro jsem si to neschovával, mám teda něco ještě v počítači, ale fakt se to vyvíjí. A když potom se koukáme i na fotky, které jsme si fotili, tak myslím si, že jsme dost postoupili teda. A nejen jakože já, ale myslím si, že všichni kuchaři. Vy ste teraz šéfkuchár v luxusnej reštaurácii, na tom jedálnom lístku bolo približne 7 hlavných jedál a z toho jedna bola pšenica a druhé sibírsky jeseter. Čo mi tým chcete pošepkať? Pšenice a jeseter, co vám tým chci říct? No máme jenom sladkovodní ryby a pokud podáme morský ryby, tak iba formou denní nabídky a snažím se používat věci, které jsou lokální a jsou běžně k dostání u nás. A například u nás červená pšenice, to je vlastně, já bych řekl, že to je taková pramatka pšenice, vlastně ještě by není geneticky modifikovaná, taky není dobře k dostání, ale vůbec ty obilniny jako takovýhle jsem strašně rád a je to strašně vtipný, jak se to dostává zpátky do módy a stačí vám ta obilnina a jste zasycený a je vám potom si myslím aj fajn. O tom, jaký vy jste šéfkuchár, o tom je škoda mlčať. Všade, kde som jedol vaše jedlo, tak som si oblízal prsty. Čo je vaše kuchárske náboženstvo? Čomu tak najviac veríte? Jazyku svýmu. A spousta let práce. Já si myslím, že jsem fakt dobrý ve omáčkách, teda. A to zase díky babičce a vlastně tomu starému šéfkuchaři panu Holečkovi. A já si myslím, že ta omáčka je fakt alfa omega toho vaření v té teplé kuchyni, nebavím se o studený nebo o dezertech. Co je takový prostě moje kredo, já nedám na ten talíř nebo tomu hostovi něco, co by mě by osobně nechutnalo. A to je důležité. A myslím si, že tím jsem se právě dostal z těch kreací k té naprosté jednoduchosti, že vlastně mě ty kreace samotnému nechutná, já mám radši takový čistý jídla a včera jsem se bavil s jedním takovým hostem a on říká, že každý kuchař by si měl dát to jídlo před sebe na stůl a ochutnat ho a odebrat jednu věc a ochutnat znova. Když to je dobrý, tak odendat další věc. Až se dostane k té jednoduché dokonalosti, když tam zůstane jenom prostě pár komponentů. No. V dnešnom rozhovore neobsiahneme všetko. Poďme sa rozprávať konkrétne o kuchyni, ktorej šéfujete. Keď ste tam prišli, tak istotne tam bola nejaká štandardná výbava, ale niečo ste si priniesli. Čo je tam vaše? Ježmar, ja si... Samozrejme, som si prinesol svoje nože. K tomu som sa chcel dostať. Jaké nože? Čo je minimum? Co minimum musíte mít je určitě nůž na zeleninu, lebo zaprvé se líp drží a líp se s ním krájí, má takovou jinou plochu a není tak dlouhej. To je ten, čo se vždy ztratí a potom ho hladají v tom koši. Já doufám, že můj se nestratí. Já už jsem teda jednu sadu na Slovensku ztratil, bohužel, ale no potom potřebujete nůž na syrový meso, takový větší, potom nůž na veřený meso, to je takový menší, určitě potřebujete filetovací nůž. Potřebujete filetovací nůž na ryby, vykošťovací nůž na maso, to máme 1, 2, 3, 4, 5. Potřebujete určitě, a to málo, to hodně lidí zapomíná, nůž na chleba. Protože, samozřejmě, na ten jsem se chtěl zpítat. Protože pokud... Zubkatej nůž. No, zubkatej nůž, protože pokud krájíte normálně nožem chleba, tak ho strašně rychle otupíte. Takže nůž na chleba, no a potom samozřejmě každý kuchař musí mít škrabku na brambory, takový jemný struhadlo, takovou plastovou kartu na pasírování. Je tak těch věcí, jakože je víc, ale určitě nepotřebujete mít, jak jsem viděl, že přijde někdo a má 20 nožů, prostě z toho jich asi 15 nikdy životě nevytáhne z toho pouzdra, no, takže...
Janože, milujem. Mám veľkú zbierku zatváracích nožov, ale mám aj pár takých poriadných. Ja cítim ich charakter. Všimáte si to, že jeden nôž je zlomyselný, druhý je taký arogantný, tretí je taký dobrák. Proto ty nože niektorí nikdy z toho pouzdra nevendáte. Takže máte symbiózu s nejakým nožem, s ktorým vám to proste jde a nakonec ve finále s tým jedným nožem aj filetujete ryby, aj vykošťujete. Ale v pouzdru je máte, lebo ten sympatiák to zvládne všecko. Ale co sa dosť zapomíná, tak je ta starostlivosť o ty nože. Už naštěstí jsou i opravdu profesionální brousiči nožů, protože do kuchyně se brousí nůž trošku jinak, než se brousí standardní nože. Nemáme takový to kosý ostrý, máme takový jakože pozdlžný, aby nám ten nůž, vlastně my si ho jenom oživujeme na té odsílce, aby nám co nejdýl vydržel. No a to dřív to nebylo, dřív jste to dal někde do Teska nebo někde, nebo jste musel sám dlouhý hodiny to brousit na kameni, ale dneska už jsou dvě firmy, já osobně vím, že to dělají jakože fakt na velmi vysoký úrovni. Mali jste doma taky nůž, co byl vybrusený až do takého mesiačíka? Jasně, babička, máma. To bylo proto, že oni ho brousili na hrnčeku. No, oni ho vzali hrnček a ze spoda ho otočili a tam vlastně to byla taková ta hrubá keramika a ta tom se perfektně brousil nůž. A jak to byl ten hrnček kulatý, tak tím tam vlastně oni udělali takový ten srp z toho, úplně ten kosák. Ale ten byl taky arogantný, keď som ho jak děcko zobral do ruky, až zasičal. No, to má asi každá rodina má takovýhle nože. No. To najzložitejšie, čo som v živote varil, bol kohút na vine podľa francúzskeho receptu. Lenže nikto z rodiny netušil, jak to má vyzerať, takže to malo akože úspech. Ale kuchár sa pozná na jednoduchých veciach. Ja viem dobrú žemlovku, nudlovú tortu by som zvládol, ale knedle neviem. Ježiš, knedle, no, to máme tak trošku jednodušší, a teda aspoň já to mám tak trošku jednodušší z Čech, protože ty knedlíky nás provázejí celý život, ať už bramborovej, nebo houskovej, nebo krupicovej, ale třeba to umět, no. Já si vzpomenu, že jsem poprvé začal pracovat v kuchyni a řekl, pěš na knedlíky, tak jsem říkal, ježiš, za knedlíky už umím, jenomže když vám nasypali do té mísy 50 kilo mouky, tak se to odebírali z toho takového velkého kotla, jsem vždycky odebral jednu várku, vyválil a už to lezlo ven jak hrnečku vás a už jsem byl úplně, já už jsem to takové rozbrečel, takže knedlíky jsou v podstatě jednoduchý, iba třeba to párkrát vyzkoušet, no. Povedzte jim, prečo jsou reštauračné knedle také papierové? Veď to je asi ťažšie urobiť, jak tú dobrú knedlu. V první řadě si myslím, že jsou kupovaný, teda, když jsou tak papírový. A druhá věc je, že... Ale to je z papírových vajíčok a z papírových žemlí? Na Slovensku se dělá totiž knedla z hladký mouky. V Čechách děláme z hrubý mouky. A z té hladký mouky je třeba zaprvé to těsto pořádně vypracovat a pak ho nechat důkladně nakysnout. A pak vlastně vy to vaříte na páře, to je další problém. Ne problém, ale ten rozdíl. A my je vaříme ve osolené vodě. Takže tam je trošku jiný technologický postup. Knedlík se nesmí tak nasát, aby se rozsypal. On musí zůstat v celku a být... A to... musí mať ramena. Tak, musí parťák k té omáčce a musí obstát aj k tomu mesu. A ne, žádná príloha. No, než je to zaleju prostě omáčku, on se vlastně ztratí na tom talíři. Tak to je špatně, no. Rozteče se, no. Takže... To je jenom o technologickém postupu asi toho knedlíku, no. Náš kamarát, svetoznámy neurochirurg, profesor Štěňo, operuje mozog pri dobrej hudbe. Hej, no, na to jsem já strašně háklivý. Jakýkoliv hluk mimo tého kuchyňského hluku vlastně vy musíte potom překřičet, abyste mohl komunikovat s těma kuchařema a s tím týmem. Takže mě nehrá hudba ani nikomu v mém okolí. Čo se může všetko v kuchyni post... Ježiš, to řeknete takhle, tak já si myslím, že všechno, na to si pomyslíte. A ještě ke všemu ty Murphyho zákony prostě platí v té kuchyni dvojnásobně, že když se to jakože může podělat, tak se to prostě podělá. A to tak je a to jsou ty situace, které mě strašně baví překonávat a snažit se z toho vyhrabat. To je to tak prostě jenom. Vo vašej kuchyni je někdo, kdo ochutnává, kdo je to? Všichni a na konci já. A když tam jsem, tak... A vy aj dochučujete? Ano, ano, ano. No. Alebo len dávate pokyny? Ne, já samozřejmě, když se to vaří, tak já osolil z toho, vždycky se zeptám ještě a tak. Lebo my nepoužíváme nějaký šílený kořeniny, pro mě je základ kuchyně sol, koreně a cukor. Já si všichni, že cukor řídek dává do všeho, ne do všeho, ale cukor prostě jsou takový ty chutě, který máme rádi, že kyselá, sladká, slaná, štiplavá. A kyselou chuť mám já
obzvlášť rád, protože já si myslím, že sladko-kyslo, řeknete sladko-kyslá, tak je každý z toho, že já to si dám, protože to je tak dobrá chuť, jak v dezertu, tak v hlavním jídle, tak všude. Sladko-kyslá je prostě dobrá, si myslím. My si tak rozumieme, že ja mám chuť sa k vám prihlásiť ako pomocná sila, lebo ja som zistil, že je veľa takých zeleninových polievok, ktoré sú rozmixované, sú také neurčité. Keď do nich nakvapkám dobrý citrón, tak vôbec to není citronová kyslosť, ale sa tá polievka rozsvieti. No, a ešte muškatový oříšek do zeleniny vždycky ja dávam. A ja tomu říkám, že to dostane telo proste a ten citrón tomu dá hranu. Takže... A každá chuť má svoj geometrický tvar nejaký. Zhodli sme sa na tom, že maďarská paprika nemá chybu. Ježiš, no. To, jakýkoliv kuchař, když vazí s tou paprikou, tak až když se mu teprve dostane, nebo jakýkoliv produkt, až když se vám dostane do ruky ten pravej produkt, tak pochopíte, o čem ty roky předtím někdo mluvil. A já to tak mám, a celý život objevuju furt něco nového, strašně mi to těší. No třeba šparglu, já jsem dělal, kolik roku jsem dělal šparglu, a jsem si objednával dodavatele. No, ale když jsem se seznámil s farmářema, tak jsem ochutnal tu pravou šparglu. A dneska se mě každý ptá, že a vy odkud berete šparglu? Já říkám, z farmy, přímo z farmy, zajedu si pro ní sám a to je květina. Normální špargla v obchodě prostě už je taková ovadlá a tato květina je rozkvetlej květ a to je ještě poupátko. A tak já to prostě mám, no, takže jak byla ta otázka? U maďarské papriky. Jo, a ta paprika byla, víte, já jsem se zamyslel nad tím, na tou šparglu, opět jsem zapomněl na papriku. No a já jsem poznal, mám spoustu kamarádů vlastně na jihu Slovenska a v Maďarsku. Já už poslední čtyři roky dostávám papriku z Komoče. Zdravím do Komoči. To je taková paprika, že jenom se na ní podíváte a už víte, že... Člověk má chuděj výkať. No, to je taková... To je paní paprika. To když dáte do paprikáše, tak dáte trošku... Předtím jste musel dát polívkovou lžíci takový tý tmavě červený hmoty, které dáte polívkovou lžičku světle červený. A to jedlo tancuje. A víte, jak to voní? Vím. To je fakt ta paprika takováhle, to je nádhera. Já už prostě z jinou, už to neumím prostě. Na Rakúsku-Uhorsku bolo senzačné, že každý národ mal nejakú svoju chuťovku. Maďari mali tú papriku, my sme dali brincu, Rakúšania dali rezeň, ale tie jedlá sa tak krížili, že nakoniec každý začal považovať všetky tie jedlá za svoje vlastné. Minule jeden český šéfkuchár povedal, že vepřo, knedlo, zelo vôbec nie je typické české jedlo, že prišlo z Nemecka, že najtypickejšie české jedlo sú slivkové gule. To bude asi moravský niekde. Víte co? Ja vám nepoviem, co je typický český jídlo, protože naše jídla typický sú stejný z toho Rakouska, Uhorska. Prostě tam se to v tom odráží. Ale ja bych řekl, že neexistuje nic typicky pro Česko nebo Slovensko, ale sú to takový ty krajový jídla, který samozřejmě díky tomu, že lidi nějakým způsobem migrují, tak se přenášejí i do jiných částí té krajiny, ale tam si je zase podle svýho upravili. Jako když se jmete třeba kulajdu, což je prostě fenomén a říká se, že je jeho česká, ale pak říkají, že je krkonožská. Prostě jsou takovýhle prostě jídla, ale že bych řekl, že typicky, úplně typicky český jídlo, že který je z historie, můžou to být klidně ty slivkový knedlíky, no. Ale to vás zase na my, aby by vás za to ukamenovali, kdybyste řekl, že slivkový gule jsou typicky český jídlo, však na my, a věc s tím píše, jo, mají výborný, z těch bystřiček, jo, že to jsou knedlíky. Od vás sa ľahko dozviem, ako sa varí dobre, zdravo, moderne. Ale mňa život zaujíma, keď je trošku zaskočený, natrhnutý, roztrapatený. Čo sa dá urobiť s jedlom, keď je pripálené? No, dá sa vyhodiť a udelať nový, pretože veľmi záleží na tom, že co ste pripálili. Třeba mlíko, to už sa zachrániť nedá. Pokud je nieco s mlíkem, tak sa zachrániť nedá. Kto by varil mlieko? Mlíko, ne. Ale jsou věci třeba, které dokonce připálení vyžadujou. To mi vždycky říkal můj mistr odborného výcviku, pan Jirmásek, vždycky říká, Žítku, to zelí musíš připálit, jinak nebude moravský. A tam se vlastně připálí jenom troška toho škrobu, já dávám zemiák do kapusty, tak se vlastně připálí jenom troška toho škrobu ze zemiáku a trošku ten cukr a ono to pak dostane takovou karamelovou chuť. Ale co se mě osobně týká, tak připálený, jak je tam mlíko nebo něco, tak to už se zachránit nedá, bohužel, no. Čo s presolenou polivkou? Udělat jí trošku víc. Ale ne, přidat tam brambory a
povertu s bramborem a ty brambory to vytáhnou. Nebo se říká, že bělko a to bělko na sebe nasaje tu sůl, pak to odsedíte a dalo by se zachránit, no. Ale většinou to asi dělají tak, že udělají víc. Stalo sa mi to už aj vo veľmi dobrých reštauráciách, že som si dal tafelšpic a v koprovke bol vlas. To je strašná vec, ten vlas. A to niekomu nevysvetlíte, že... Ale to bol vlas Vegas. To bol tak dlhý vlas. No, ja mám takovou jednu strašne nepříjemnou historku, ešte keď som bol práve v tom Španielsku, tak v kuchyni byli všichni plešatí. Všichni sme byli plešatí. A pani měla, myslím, že to bude tenkrát kuřecí prsa, a vrátila, že tam je vlas. Říká, ježišmarja, jak to může být vlas? A když to přijde od toho dodavatele, tak to se prostě pere, čistí, očistujete, že a tak dále. Tak se rychle udělalo nový, paní se z toho omluvili, všechno. Vlas. A já už jsem to prostě vydržel, vlas byl blonděty, ona byla blondýna, jsem tam zašel, říkám, nezlobte se, pojďte se pojď do kuchyně, my jsme tam všichni plešatý. Já nevím, odkud se tam ten vlas může vzít, jestli nepadají náhodou vlasy vám nebo něco. Ale to je, ten vlas, to je katastrofa. Ja veřím, že to je jedna z mých nočních můr, no. Vy ste dostali cenu kucha roka za to, že ste používali moderné technologické postupy. Čo to znamená? Ja neviem, co to je. Technologický postupy moderní, neviem, co se pod tím kdo představuje. My se snažíme vařit moderně, ale, jak bych řekl, ne přemoderněně. Protože jenom se snažíme využívat stroje, který vám ulehčej anebo urychlej práci, tak abyste co nejméně ublížil té surovině jako takový. To je v tom, já vidím, alfa omegu. Vy jste dostali aj iné vyznamenania. A viete, s oceneniami je to tak. Stretol som v starom meste svojho kamaráta, básnika, 76-ročného. A on sa mi pochválil, že dostal ocenenie Kalifornskej univerzity za poéziu. A prezradil mi, že jemu na tom až tak nezáleží, ale že jeho mamička takmer storočná konečne uzná, že on je básnik. Jaj, no, ale to je iná cena. Vaša mamička z vás má asi radosť. Ja dúfam, že má ze mne máma radosť. Ale... Čo vám uvarí, keď k nej prídete, aby vás potešila? Cokoliv mi uvazí, mne poteší, ale od maminky mi chutí hlavne segedín. Svýho času sa mne i zeptala, že asi myslí, že neumiem vařit v podstate, pretože to sú tie moderní technologické postupy, maminka vaří ešte tak po staru. Ja hledám tak, abych sa tu práci akože ujednodušil, nicméně ten výsledek byl dobrý, nepoužívam mouky na zahušťování, nic. No a to vlastne v tý starý domácí kuchyni. Tak nešlo, že jo, to maminka, akože to nie je ty kluku. Ja mám rád veľa slov, ale na to, čo vy varíte, mi stačí jedno. Mňam. No, vieš, to je dobře, no, to je super. Ďakujem, že ste prišli do štúdia. Ja ďakujem za pozvanie. Nech vám to dlho dobre varí. Mojím hostom bol šéf-kuchár Jaroslav Židek. Přeji ešte príjemný deň a naschledanou.